Závěrečným turnajem mladších přípravek skončila zimní fotbalová liga mládeže, v níž měřili síly regionální celky. Kvůli většímu počtu přihlášených týmů opět rozdělili pořadatelé účastníky do dvou šestičlenných skupin. Ačko ovládli Kozlovice před Troubkami a Lipníkem nad Bečvou i díky čtyřem trefám kanonýra Filipa Koska. Mezi třemi tyčemi si vedl nejlépe troubecký Ondřej Vojtášek. V šestičlenné skupině B se dařilo nejvíce Žlatovicím, které na stupních vítězů doplnili druhé Radslavice a třetí Ústí. Nejlepším střelcem druhého turnaje se 7 brankami stal Tibor Vóros z Radslavic. Cenu za nejlepšího brankáře převzal Vojtěch Hrdlička z Kojetína. Nyní už mladí fotbalisté finišují přípravy pro jarní sezonu na přírodní trávě pod otevřeným nebem. Pořadatelé z okresního fotbalového svazu Přerov však už teď připravují další ročník zimní ligy, který by měl začít na konci ledna příštího roku.